Takže čau, já jsem Ragnul a dneska se zahrajeme Bravo Stars. Já jsem dneska taky vytvořil hotzone. A taky síč mám, já vám je klidně můžu ukázat. Tady mám takovýhle duo. Tady mám prostě furt to labyrinth plant už od začátku. Takový duo, teďka dělo. Já bych si zahrál, ale já chci dát rád týr. Joha, já v tom mám pravou. No ale tak si je můžeme zahrát. O tom může být dnešní video. Nevím, jestli je, no to je čo, kdo byla M-ka, nebo nějaký 8-bit a takhle. No. A pak, když tam budou z toho portálu, tak jo, ale já nevím, jestli to je to tomu vědět, to až nevím. Kámo, já jsem zapomněl, že ty poti prostě neumějí do toho. Halo, vole! Kámo, tak to je postižený. Halo. Jo. A pak je teda táta. No, jo. Můžu si ho nechat, no. Jo, no to je vlastně zelený, ne, ne je to random. No a jedna z nevýhod na té mapě je, že ty nevidíš, kde je toto, že ty nevidíš, kde je to ústřední. Super, krásný syn, to zničil, mám tě rád, jsi super člověk. Tady je fakt toho času na to zničení strašný, no. Ale oni už zase vedou. Já vím, já ty spavny takhle udělal, jo? Já jsem je, že asi tam je jich víc, ale... Tak proč si teda nikdy nespavnu na tý strtatatani? A my prostě máme jeden život, takže my stejně nejsme nějak ve vedení. Ne. A to bylo ještě dva jí. Jedna nebo jí. Ale já jsem tohle fakt nikdy nevyhrál. Já jsem to myslím hrál dvakrát nebo třikrát a zatím jsem to nikdy nevyhrál. Tak pojď, Robote, i když kámo, oni mají strašně dobrou obranu. Nemohl jsi to účko dát na safe? Nemohl. Protože to je bot prostě a...
Rád na to, vole. No, no, i když on by to možná dal, ale já si myslím, že ne, protože prostě... Prývala sekunda a měl ještě přes 90, myslím, nebo... To stíhnou, co? Ne. No. No. To jsou ty pětky poty. Dneska tak zadají malým sahy. Kámo, to jsou hajzlové. No, 3-0 a my ho samozřejmě nezabijeme, že jo? Kámo, já tak nesnáším si. No, to oni vyhrajou, vole, tady. To jasný, to jsou čuráci prostě. No jo, samozřejmě, už tam jsou tři. Těchu to na to nestřílí po tom robotovi, že jo, co já tady sám. Jo, aha! Ono stihnu, počkej, můžeš mi říct, kde už vzali zastřej, ty vole. Ne, tak to skončí, když ta karta mýval. Ne, my se ještě tam ještě stočím, vole. A jeho hlas, to je fakt příšerný, jako je. Jo, uf. No, to už by teoreticky nemusel stěhnout. Dobrý. Se upřímně docela jakoby divím, že to nedali, no ale tak. Můžeš mi říct, proč si lich po mně cítit tam, kde to bod, tyhle? No to je moc. Musíme vyhrát. Jo. Já fakt moc si ani nezbírám, protože tady to prostě nejde, jak to bylo. Počkej, jak to, že mají 8? Můžeš mi to říct, kde vzali 8? Deset? Teď já mám tady nějaký furt, ale oni to prostě... Kamo, to už to nemůžu vyhrát tohle, pojďte, hoši, to ubráníme. Ne, já nevím.
druhé strany. Ne. Ne. Prdele, vole. Jo. Ten trenér to bot je. Kámo, on se k ním ani nedostane. A ale zdas to jako by máme, že? Ne. Ale když jste ten robot k ním k nám portoště ani nedostane k ním ani nedostane, jo? A běž tam, robote. Jo. No to je hodně teda. Tak tady co musíme hrát, jinak jsme bych řekl. Opět slušně v prdeli. Jo, nice. Oni to nestihnou, že? A je to pár nocí, tím pádem už to nestíhají a vyhráli jsme. Chtěl jsem rád ještě to duo, ale už moc nemám čas a už na to fakt nemám náladu, takže se mějte krásně, skladejte básně a u dalšího videa zase čau.